Listopadový duel Bílých tygrů s Vítkovicemi opanovali na severu Čech hosté. Jejich výhru 3-0 přitom řídili exliberečtí hráči Dominik Lakatoš a Lukáš Krenželok. Ti si ovšem ve včerejším 39. kole Tipsport Extraligy zahráli pouze epizodní roli. Na gól se v Liberci čekalo do 10. minuty. Pak se Neyman perfektně vymotal ze sevření vítkovických obránců a z úhlu vystřelil na svobodu. Ten kotouč pouze vyrazil. Musel následně přiťukl Davidu Grigerovi, který otevřel skóre. Hosté ještě reklamovali nedovolené postavení v brankovišti a sáhli po trenérské výzvě. Definitivně tak branka vstoupila v platnost až po prozkoumání opakovaného záznamu. Snažil jsem se jít do brány a naštěstí to uznali, no, tak jsem rád, že tam Grigy nějak doklepal a nemyslím si, že bych nějak byl v brankovišti. V závěru úvodního dějství utržili Ostravané další ránu a přišli přitom o svého nejlepšího střelce. Dominik Lakatoš nejprve obdržel 2minutový trest za krosček a po následných protestech musel předčasně pod sprchu. V prostřední 20-minutovce přišly Vítkovice o dalšího forwarda. Po seknutí do slabin Ronalda Knota vypasoval Martin Dočekal 5 minut plus trest do konce utkání. V nabídnuté přesilovce Severočeši utkání zlomili. David Grieger nejprve dokázal využít závaru před svobodou. Mezi jehož betony protlačil kotouč do sítě. V pokračující početní výhodě pak Radan Lenz exkluzivně našel Adama Musila, kterému do přihrávky stačilo vložit hůl. V 52. minutě si při průniku Schleise nedovoleně počínal Bulíř, po jehož hákování bylo nařízeno trestné střílení. Toho se ujal zkušený Zbyněk Irgl, který backendovým blafákem snížil na 3-1. A to nebylo vše. Minutu a půl před koncem třetí třetiny totiž využil přesilovou hru Vladimír Svačina, jehož citovka proplachtila až za kváču. V závěrečné hře bez brankáře ale Ridera vyrovnat nedokázala a na severu Čech prohrála 2-3. Nás srazili ty dva fauly. Když jsme přišli o Lakyho a potom když jsme šli do pěti. Myslím si, že 5-5 jsme byli jako lepším týmem, tlačili jsme. Pak se to ukázalo, dali jsme ty dva góly a ta hra 5-5 byla předvedená dobře, si myslím. A to škoda, že přišly ty fauly zbytečný a že nás to srazilo trošku. No. Samozřejmě jsme rádi za ty body, co získáváme, ale sami víme, že ještě máme navíc a musíme ještě o extra level, protože ty týmy před námi jsou dobrý a musíme se na ně dohnat. Bílí tygři bodovali už v 10. utkání v řadě a v extraligové tabulce jim aktuálně patří 5. příčka.